První komentovanou reportáži zahajujeme blok zpravodajských reportáží z dálkové rally Africa Eco Race 2019. Začínáme obrázky české výpravy a její cesty do Monaka na start závodu. Tatrovácký konvoj obvykle tvoří závodní Tatra Tomáše Tomečka, doprovodná Tatra a dvě Tatry Balé, které pracují ve službách pořadatele. Letos se výprava rozšířila ještě o další Tatru 815, velmi podobnou té Tomečkově. Patří Petru Čepkovi, kterého se mimo jiné pamatujeme jako Tomečkova šéfmechanika. Prvním dílčím úkolem bylo dostat techniku i její osazenstvo do francouzského Mantonu. Právě toto francouzské město na riviéře v podhůří Alp hostí první bivak. Zde se postupně sjedou všichni účastníci soutěže, aby prošli administrativními a technickými přejímkami a připravili se na slavnostní start a cestu na trajekt do Maroka. Well, preparing such an event is a big work. It's a year's work. And now we are used to it. It's the 11th edition of the race. We are always happy to be here in Menton, a very nice city. Look how beautiful the meteo is. So very nice, very happy, and let's get to work and make this a great edition. Přesně tak. Pojďme na to. Postupně si představíme všechny české a slovenské účastníky. Je jich dohromady 6. 3 z nich budou závodit v Tatrách, další 3 na motorkách. Největší hvězdou mezi nimi je Tomáš Tomeček, mnohonásobný účastník obou dakarských rally, vítěz kategorie kamionů a pilot, který nedávno přepsal dějiny dakarského závodění, protože Africa Eco Race zdolal v kabině své Tatry úplně sám. Bez navigátora či palubního mechanika, a to je skutečně husarský kousek. Dneska to bylo nově, trošku jinak je to většinou pořádně stejné, protože mám jiný turba, trošku jiný, tak jsme je blombovali, jsem měl tu čest si zablombovat turbo a dneska blombovali i kabinu, jako rám, kdyby náhodou měnil kabinu, tak je to takový nově, tady to je novinka, kterou jsem neznal do teďka. Jinak je to v podstatě pořád stejný, kontrolujou pásy, helmy, kombinézy, dívají se na homologaci, dívají se na ty hasičáky, jo, na ty bezpečnostní věci, takže jsem prošel, jsem rád, takže super. A co konkurenti? Dohromady pojede 10 závodních kamionů. Zatím jsem nikoho neřešil. Řešil jsem tady GPS-ko, řešil jsem Eritrak, řešil jsem tu elektriku, co tam má fungovat a trošku nefungovala, už zase funguje. Tak jsem ještě konkurenty neřešil vůbec. Matador Tomeček startuje na svém 23. dakarském závodě a tak už se dopředu kolem sebe ani moc nerozhlíží. Soustředí se na sebe a svou techniku. Na Africa Eco Race je respektovanou postavou, hrdinou a tváří závodu. To Petr Čapka se Zdeňkem Vodou sice také mají za sebou několik dakarských soutěží, ale teprve poprvé se představí coby závodníci. Tak je to spoustu věcí nových, nebo ne nových, že bychom je neznali, nicméně teď jsme tady sami, musíme si sami zprovoznit Eritrak GPS-ku, co jsme sice dělali i když jsem jezdil jako mechanik, tak to je práce mechaniku, aby to v těch autech zprovoznila, ale teď jsme tady fakt sami, takže my si musíme nalepit všechny ty nálepky, všechny, vyběhat všechny ty razítka, prostě tak jako obvykle, jo, takže v tomhle moc nových věcí není, zatím spíš to napětí tak, aby jsme prošli technickou přejímkou. Asi tak, jak říká Petr, jiný je to v tom, že jsme tady sami dva a jsme tady teďka v roli ostrý závodní posádky. Doposavať, nebo aspoň učím za sebe, tak jsem se na to díval z té role asistenční, kdy na mě neleželo tolik břímě tady těchto, aby všechno fungovalo, aby jsme prošli těma přejímkama, trošku možná i lehce nervozita. Co vám říkali u administrativních přejímek, když zjistili, že nemáte asistenci? Tak my jsme to radši s něma konzultovali dopředu tady tuto věc. Samozřejmě první reakce byla zamítavá, nicméně díky tomu, že já už jsem tady několikrát Africa Race se účastnil, tak Jean-Louis Schlesser prostě řekl ano, ten člověk ví, do čeho jde, tak toho pustíme bez asistence. A díky za to. Ano, je to tak. Čeští Tatrováci opět mají něco extra. Tomeček jede sám a druhá posádka sice jede ve dvou v kabině, ale vůbec si do Afriky nebere asistenční vůz. Za to náhradních dílů požehnaně.
tak samozřejmě proti konkurenci budeme hodně těžcí. Snažil jsem se využít všechny zkušenosti, které jsem nabil jako mechanik, takže máme naloženo docela hodně náhradních dílů, všechny důležitý, kompresor, alternátor, spojka, prostě máme tam opravdu hodně toho železa, ale musím spolíhat jenom sám na sebe a to i v té hmotnosti potom znamenalo nějakých třeba 700-800 kg minimálně nahoru. Jo. Čapka s vodou jsou mezi závodníky nováčci a adekvátně tomu vypadají jejich cíle. Chtějí si splnit klukovský sen a jako závodníci dojet do Dakaru k Růžovému jezeru. Mezi nováčky bychom mohli klidně zařadit také Lukáše Kvapila. Zatím absolvoval jenom kousek jednoho ročníku Rally Dakar. Tak já se tady rozkoukávám jako s Dakarem. Já jsem zažil Dakar dvě etapy a potom jako média, takže jsem tady z toho příjemně překvapený. Je to takový jako víc rodinnější, větší pohoda, ale přitom je tady fakt jako kladený důraz na bezpečí, protože některé věci, které jsme nemuseli mít, tak tady doopravdy musíme mít i u doprovodných aut. Kvapil bude závodit s jedním ze dvou motocyklů značky Husqvarna ve startovní listině. No já jsem byl trošku ve stresu, protože z Dakaru jsem měl tu zkušenost, že prostě musí to být přesně tak, jak to má být, hodiny a to a choval, prostě je tam těch závodníků opravdu hodně. Když to tady jsem přišel a přátelská atmosféra a jsem z toho velice překvapen a když nám třeba něco chybělo, tak oni nám opravdu pomohli, takže jsme to vyřešili. Jestli Lukáš Kvapil působí trochu vyukaným dojmem, slovenští motocykloví jezdci Jan Zaďko a Martin Penko jsou už staří mazáci. A mají výsledky, oprávněně na svých KTM povezou nízká startovní čísla 104 a 109. Zaďko je navíc obdivuhodně nezničitelný muž, kterého snad nezastaví vůbec nic, stejně jako jeho motorku. Motorka je komplet stejná, viac menej. Menil jsem tam vodnú nádrž, lebo to bola laminátová nádrž, ktorá sa mi pri každém prsie. Prvá, druhá etapa, tá nádrž vytiekla, lebo tam si je veľa skal, tak vždy som narazil na nejakú skalu, medzi nejaké skaly sa dostala, tá nádrž nevydržala, tak teraz je to hliníková nádrž, ktorá by mala vydržať viacej čosi. No a plus sme skontrolovali motor, rozvodovú reťaz sme menili a viac menej toto je to isté. Když to srovnáš s loňským ročníkem, stavíš se k tomu letošnímu nějak jinak, nebo je to stejné? Asi ináč, lebo už mám dosť rokov, takže ja už som si povedal, že nejdem sa nejako strašne siliť a chcem si to nejako viac menej užiť, pretože tie ročníky mimo jedného asi, tak som dojazdieval možno, no minulý rok od druhého dňa som dojazdieval s obrovskými bolestiami, lebo som narazil, rebra som mal narazené, prechladnutý som bol, kýchal som, kašľal som, hrozne ma to všetko bolelo, museli ma nakladť na motorku, takže nechcem sa nejako sústrediť na výsledok teraz, ale chcem si to tak viac menej užiť a proste dojsť normálne do cieľa. Ale samozrejme, keď kolosí uvidím pred sebou, tak budem ho chcieť dobehnúť. Slovensko má tradične v soutěži dva jezdce. Dosud jezdili pod společnou hlavičkou, ale Martin Benko pro letošní rok nachystal docela veľkou novinku. Tak toto nie je náš nový tým, to je len tým pod novým menom našej firmy. A toto je Joško s Peťom, ktorí vlastne idú so mnou do Dakaru už 4-5 krát. Tak sa z toho veľmi tešíme, že vlastne takto, v takomto dobrom týme môžeme ďalej pokračovať. V kategórii motocyklu bude startovať 50 jezdců. Jak sa v takovej konkurenci cíti tretí muž celkového pořadí ročníku 2017? No, vzhľadom k tomu, že tento pretek je robený viac pre amatérských závodníkov, tak je to samozrejme veľká väčšina neprofesionálov. Sú tu profesionáli ako Boturi alebo Ulvasater, to sú známe mená. Takže tí idú inú ligu ako my amatéri, to je logické. Tak tých ostatných veľmi nepoznám, ale často sa to opakujú rovnaké tváre, tak sa veľmi teším na to, že si závodíme. A přesně to bychom přáli všem účastníkům 11. ročníku Africa Eco Race, aby se radovali z krásného závodění, ideálně až do samotného cíle u legendárního Růžového jezera nedaleko senekalského Dakaru. Tak, jako za času otce zakladatele dakorského závodění Thierryho Sabena, od jehož narození v roce 2019 uplyne 70 let.